Jezdit s udidlem nebo bez udidla? Co je vlastně to správné? V dnešní době, kdy máme na trhu spoustu udidel nebo bezudidlovek, je těžké si vybrat, co je pro našeho koně to nejlepší. V životě jsem se setkala s mnoha koňmi, kteří uvítali bezudidlovou alternativu. Ale proč tomu tak bylo? Sama dobře vím, že používat udidlo vyžaduje velkou citlivost a velké porozumění, jak udidlo bychom měli používat. Pokud nemáme tušení, můžeme koni napáchat více škody než užitku. Spousta koní se naučí tento tlak ignorovat a naučí se s udidlem existovat i přes bolest, která postupem času odezní, neboť kuň se stane vůči ní imunní. Ale to není důvod k tomu, aby koně museli žít tímto stylem. Je naší zodpovědností, abychom se neustále vzdělávali a naučili se pracovat s prostředky, ať už to jsou udidla nebo bezudidlové uzdečky. Každá tato věc může napáchat jakékoliv množství škody, ale také může přinést požitek z jízdy. Musíme si uvědomit, že základ umění není v těchto materiálních věcech, ale v nás. My jsme ti, kteří vytváří komunikaci mezi koněm a námi. Pokud začátky nejsou kvalitní a ten kůň nerozumí tomu, co po něm chceme, pak budou i pokračování problematická. Vždy začínáme prací ze země, abychom koni vysvětlili, ať už se jedná o udidlo nebo o bezudidlovku. Naším cílem je, aby si kůň vytvořil pozitivní asociace s tímto nástrojem. Stejně tak, jako když se podíváme na používání bičíku. Bičík můžeme používat k bolesti, ale můžeme ho také používat k něčemu užitečnému. A to je ukázání signálu koni, co po něm vlastně chceme. Bezbolestně. Veškerá práce s koňmi je o tom, kdo jsme a jak se rozhodujeme. K tomu, abychom uspěli, je důležité vytvořit koni propojení s tím, co po něm chceme. Dám příklad. Když vytvoříme tlak na nos, musí dojít k povolení. Když vytvoříme tlak na týl, musí dojít k povolení. Když snížíme ruku, může kuň snížit hlavu. Jsou různé cesty a je na vás, jakou si vyberete. Vždycky po tlaku by mělo přijít povolení a chvála. To stejné, když na koni jezdíte. Nikdy nezůstanete koně tahat konstantně za hubu. Měli byste mít pocit jemnosti. Měli byste mít pocit lehkosti. A není to o tom, že budeme mít v ruce kila. Také jsem byla učena, že bych měla mít v ruce alespoň kilo. Ale představte si, že máte ve vašich ústech kilo. To nemůže být přeci příjemné. Dalším důležitým faktorem je, abychom měli otevřené srdce a oči. Protože pak si všimneme malinkých náznaků, díky kterým postavíme velké věci. Dám příklad. Kůň povolí na tlak, na nos, sníží se mírným způsobem, v tu chvíli odejde tlak a já koně pochválím. Teďka ví, že když se ho dotknu na nose, že se má snížit, což už je první krok k úspěchu. Proto ho nesmím zradit tím, že na něm budu neustále viset nebo ho tahat za nos, protože v tu chvíli mu vysvětlím, že je to v pořádku, když se spolu pereme nebo když mi visí na ruce. Je důležité si uvědomit, že každým momentem s koněm ho něco učíme, ať už nechtěně, či chtěně. Například při vodění. Vodím koně. Je zvyklý se mi opírat do ruky tím, že se opře do ohlávky. Kůň vodí spíš mě. V tu chvíli ho učím, že je v pořádku, že se mi do otěže či do vodítka opírá a s tím si vytvoří asociaci, že se může do ohlávky opírat. To stejné je, když na koni jezdíme. V případě, že ho naučíme, že je v pořádku, že se opírá do udidla, pak si myslí, že to je to, co po něm chceme. Pak jsme nešťastní a jsme na něj naštvaní. Ale jediný, na koho můžeme být naštvaní, jsme my. V případě, že mám problém už vodit koně, můžu očekávat, že ze sedla bude problém podobný. Už od začátku, co se s koněm setkám, bych měla vytvářet komunikaci. Ať už je to synchronizace chůze, ať už je to synchronizace pohybu ze sedla, ať už je to malé vnímání při čištění, kůň nás neustále vnímá a my bychom měli dát pozornost jemu. Proč by měl kůň dávat pozor, když my pozor nedáváme? Je to fér? Není. A proto není úspěch v tom, co na koni nosíme, ale je to v tom, jak s ním komunikujeme.
jestli jsou naše myšlenky naladěné na stejný systém, nebo jestli každý jsme někde jinde. Pokud jsou naše myšlenky rozladěné, je důležité začít pracovat hezky od základu. A není to tím, že bychom museli teď něco trénovat, ale sedněte si k výběhu a pozorujte koně. Podívejte se na koně jako koně a pak možná pochopíte, jak s ním zacházet. Přestaňte mluvit lidskou řečí a otevře se vám svět, který jste doposud neviděli.